Čau, já jsem se neřekl na Skinkeeper se zadu a jsem mluvit. Čus. A právě se nacházíme ve Bířivce, jak jste možná poznali. A kdeže to jsme aktuálně? Kdeže to jsme? Jsme po live streamu u mě doma. Přesně tak. Ne, jsme v hotelu, jak psali lidi na Facebooku. To bylo hrozné. Jsme streamovali před chvíli ještě na Facebooku vlastně dvakrát, protože jednou nám to tam přestalo psát komentáře. A jo, potom Facebooku začali už fungovat jako tak a potom jsme to zase vypli. Ano. Nebo to zase nešli. No. A předně jsme, že samozřejmě streamovali na YouTube, což jste mnozí z vás snad viděli, když tak záznam pak bude na YouTube zveřejněný. Už asi bude, no vlastně ještě nie. Ještě ne, no. Nějak zítra možná to zveřejníme, uvidíme. Aha. No zítra asi ne, spíš pozítří, uvidíme. Kdy vlastně bude záznam z toho? Záznam z čeho? Z toho lejstu. Z tohohle? Z tohohle toho? Nie, veď z toho YouTubeového. Co jsme streamovali. No to se právě sa pozítří. No jasné, ale kdy bude už hotový. Od YouTube-ka. Jasne, keď je po polnoci. No, jasne. Keď už tak hovoríme si tak pre seba, lebo už sme tak unavení a jo, sme ešte tak v ruke, máme tu softbox a tak ďalej. Takže... Jo, ale keďže tady máme softbox, to sa vôbec nejde vtedy, ako no, to je normálna vibrácia do bazénu, když tak jo. Môžem vám vlastne ukázať. To zase bude mne vrtáček. No. Tak to. Keď sa nechce vstávať. Tu ne. Softboxik. Vidíte, ukázať ten bazén, zrovna. Počkej, tak. Malý bazén. I s ponorkou, že jo? Ponorka na bajky to. Takže tak. Takže pohoda tady. A zítra plánujeme. Nic vlastně s Lifefrakom, který to vidí. Vlastně toto celé bude dokumentované a potom z toho bude vlog, lebo Tom vlastně zkoušel teda znovu bez zrkadlovku, co jsi koupil. Přesně tak, Sony Alpha A6300, já jsem o tom vlastně mluvil tuším v random vlogu. Každopádně ještě jste neviděli unboxing ani žádný video, jo, akorát vlastně tu pozvánku, co jsme natáčeli, no, vlastně, tak to bylo z toho natáčený, ale jinak jste z toho neviděli zatím. A ještě livestream, čo s tím? A vlastně livestream, to je pravda, i ten dnešní, i ten předtím. Přesně tak. Takže, ale jinak jako přímo nějaký sestřih z toho videa jste vlastně ještě neviděli. Ale tak uvidíte vlastně už jen tam bude i test, keby. Budu tam vlastně i 100, ten 100 FPS, bude tam 4K video. To je fakt, no, fakt nekonečný. Takže vlastně test. Takže zároveň je to takový test. Buď nějaký záběr z toho střihu, potom zrovna do toho. To je možný, kde by se dalo možná do toho unboxingu odstřihnout. Tak uvidíme. Možná i v městě urobit nějaké testy. To dále. Nočné hlavně. Nějaký noční fotky. Také dneska ve města ještě ne. Mně to jedno, to už dneska... Teoreticky by to bylo ještě vysvětlené, ale už je jedna hodina, už se mi jako nějakou moc nechci. Jo, mě taky nespíš, tak to nechme tady, ještě můžeme dosahovat. To skoro zajtra by mohlo, keď to je aj rýšo, veš? To ano. To zbojeme aj moju zakadlouku, máme zase na diskusi, že na fotík. Si tady pánem zítřek, ty ho přidaňu. Teda dneska ještě. No vlastně teda dnešek už, no. A jinak super stream. Tento random vlastně vidět zajtra ráno. Nebo teď ještě, no. Zavří se to uploadem přes data nebo přes... Ale tak naši to budeme uploadovat, když teď budeme se tu nikdo nepozřel. Okolo jedný, druhý, třetí. Víš? To je pravda. To se to pozřel. Ale radši zajtra na 9, na 8 to naplánovat. No, to, tak to záleží, že stejně musí uploadovat. Albo na 8. Nie, veď to necháme na dáme na, jako nachystan, víš? No jakože teď to musí uploadovat pro zveřejně, že? No, veď nie, nie, ne naplánovat. No, ale to se znovu samozřejmě dávat na let. Takže to mě nevadí, jako tebe zapnul ty počítač přes noc. Nevadí. Já ten kombani nevypínám přes noc. Mě to taky nevadí. Já jsem si, počkej, já mám horší to, že já keď mám zapnutý komp a keď ho vypnem a idem spať, tak já nedokážem zaspět, lebo tam není zapnutý ten počítač. Já, jako mě to taky nevím, já to mám přidaný spíš kvůli tomu, když tam nahrávám, že jo? Tam je to ještě. No, tak jen to bylo těž důvod. Proč ho vypínáš, proč je teraz vypnutý? Tak proč bys byl zaplej, že? A proč by byl vypnut? Že to nežere, nespotřeboval, neopotřeboval. Myslím, že mě ani terapii spotřeboval. Neopotřeboval vás, to nespotřeboval. Tak jako se opotřebovala. No všechno se opotřebovala, používání. Minimálně. No, to je jedno. No, zase si hovoríme tak pro seba. Ještě bychom mohli za něče do toho randomu, ale také zmysluplné. To je pravda. Tak se zlepšíme. Giveaway. Jo, my jsme vlastně panovali před něm jako těžce. Oh. Na tom live stream rekordu. No. Oh. Tak ono už došlo. Bude to natočná, víš? Zapneme ještě live stream a dotočíme to.
ty čo, ty čo ostaví tom, a čaká. Tak na tom dalším dom, na tom dalším. Na Facebook streamu sme to dali. Dívej. To je tretí live stream od tielto. Takže kto prvý napíše, že kedy sme natočili random. To jo. Bude to prepojené s random. Zase, to je zase nejaký... Ty máte jednotky. Taký, jak sme streamovali, tak ja nebo to zvíjo, to sme streamovali vlastne. Nie, to bolo s Marketom, keď sme volali. Ne, to nemyslím tohle, myslím, ja myslím něco jiného, jak jsme streamovali, že jo, a já jsem si říkal, že tam je Bendro. Hej, jo, jo, za tím tak jenom. Říkal, že ty vole. Tak jo. Ta lokalizace bych si taky docela pořídil do studia, protože já tam jinak chcípám, že se to teda bude dělat hluk. Nie, keď kúpiš takú dražšiu, že bude mať, vieš, nie, otrtelosť. Takú ako má ment, ment má dobrú, že on má urobený, on má okno, otvorí ho, dá tam, neviem, či si urobil z polystyrenu, proste dá na celé okno, aby to vyplnilo a urobil tam dieru na výduch. A tým, že keď ona beží a je veľká, aj tak on to, presne, nie, že on nie je vonku, ona je dnu. Ale ťahá to cez to rúru a tak ďalej, takže jo, to je potišie. Alebo je skoro aj s nulovým vzduchom, iba ten, čo tam prúdi vzduch. Takže nerobí to ani šum. Tak pohodne. OK, tak sa asi to rozlúčime 6 minút. Nech si to upload nebo cať, tak taky. To potrvá chvíľku. Dobre. Takže my vám ďakujeme za to, že ste podali tento random vlog. Áno. Ak sa vám páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like, odber, like, koment. A nezabudnite sa pozrieť buď na môj kanál, alebo tu na Gamekeepers ostatné videá. A pak brzo uvidíte ten záznam z toho streamu, pokud jste ten stream neviděli třeba. Přesně tak. Dobře, takže se loučíme a čau. Čus.